Paní předsedkyně, rozpočet České republiky skončil za první čtvrtletí tohoto roku rekordním schodkem přes 166 miliard korun. Kde podle vás udělal ministr financí Zbyněk Stanjura chybu? No to číslo bylo včera hrozivé, jak jste řekla správně, je to nejhorší výsledek v novodobé historii. Já jsem se podrobně těmi čísly zabývala a zatímco výdaje rostou samozřejmě také hrozivě, ale jsou zhruba na 25%, čili odpovídá to tomu čtvrtletí plánu, tak tam zaostávají příjmy. A to přesto, že máme obrovskou inflaci, třetí nejvyšší v Evropské unii, přesto, že rostou všechny příjmy, tak je vláda podle tohoto rozpočtu zhruba něco přes 20% celkových příjmů bez pojistného. Ale co je alarmující, tak je tam, byť DPH také se vybralo více, tak je tam zhruba nějakých necelých 21% plánovaného výběru. Čili ministerstvo financí něco naplánuje, odhadne ve své makroekonomické predikci a je pod tímto plánem, což je velmi alarmující. A já být na místě ministra financí, tak rozhodně nejsem klidná a dělám si k tomu zásadní rozbory. Tisková zpráva ministerstva financí mě vůbec neuspokojila. Tam se říká, protože se zvedl limit pro povinné plátcovství na 2 miliony, ale s tím muselo ministerstvo počítat. Já si prostě jinými slovy se tedy nepovedly plány nebo se zhoršila realita, nedalo se to čekat? Plány určitě ministerstvo financí, a zatím si stojím, to jsou pořád ti stejní špičkoví úředníci, kteří to dělají. Plány určitě jsou nastaveny prostě nějakým způsobem reálně, ale realita nejde s těmito plány. A já jsem si včera dělala číselnou řadu a je to v podstatě nejhorší číslo, konkrétně DPH vůbec za posledních x dlouhých let, to znamená včetně covidového roku, včetně postcovidového roku, takže ten výsledek je opravdu velmi, velmi alarmující a já si myslím, že se sešlo několik různých faktorů a že ministerstvo financí toto prostě, respektive minister financí toto nedává. A ještě jeden důležitý apel, jsme hluboko pod průměrem čerpání evropských peněz. Takže my máme na cestě evropské peníze, to číslo tam bylo snad 79 miliard, které bychom mohli mít v rozpočtu a prostě reálně nemáme. To jsou ty zásadní důvody, proč jsme v takovém obrovském propadu. A prosím, to nemluvím o těch desítkách miliard, které v rozporu s rozpočtovými pravidly minister financí v rozpočtu nemá. Na to upozorňuji já, ale i třeba Národní rozpočtová rada už několik měsíců. Tak paní poslankyně, k dotacím se záhy vrátím. Mě ještě zajímá to téma DPH. Kde tedy podle vás selhává ten systém? Selhává výběr daní nebo kde vzniká ten problém? To bude více faktorů. Samozřejmě ten rozbor si musí primárně udělat ministr financí. Já si myslím, že jeden z faktorů je zrušení EET. Prostě ať se zlobí nebo ne, je to velmi důležitý faktor. Pak si myslím, že také ten propad maloobchodních tržeb, že v různých příhraničních oblastech jezdí lidé nakupovat do zahraničí místo, aby utráceli u nás. Prostě těch důvodů bude víc, ale já být na místě ministra financí určitě nejsem v klidu a určitě prostě toto číslo zkoumám. To je obrovský alarm by byl pro mě, který by mi zvonil v hlavě. Tak já v tuto chvíli nevím, zda Zbyněk Stanjura je v klidu, nicméně na ta ohlášená čísla zároveň reagoval slovy, že plánuje dodržet ten plánovaný celoroční schodek rozpočtu, který má být 295 miliard korun. Včera tady v našem pořadu vystupovala také ekonomka, bývalá kandidátka na prezidentku Danuše Nerudová a ta konstatovala, že už to vidí jako téměř nereálné. Tak jaký je váš pohled? Můj pohled je, že je to určitě nereálné. Jako bývalé ministryně financí, já si myslím, že Zbyněk Stanjura by měl vystrčit hlavu z písku a měl by co nejrychleji přiznat barvu a měl by připravit reálný rozpočet. Protože ta čísla jsou nejen alarmující, ale znova opakují. Chybí mu tam dnes, tedy potom přijetí hanebného zákona o zpomalení valorizace penzí, tak mu tam chybí přesto téměř 15 miliard na mimořádnou valorizaci. Chybí mu tam přes 30 miliard na uzavřené smlouvy na dopravní stavby. Chybí mu tam prostě, má tam fiktivní příjmy 50 miliard ve státním fondu životního prostředí. To už jsme téměř na 100 miliardách, které tam prostě reálně nejsou uvedeny a musí tam reálně být jinak. To znamená, že toto je velký problém a samozřejmě on spoléhá na to, že vybere
někdy v poletí peníze z Windfall Tax, ale už v plánech příjmů má 100 miliard, se kterými počítá. Ty nevěřím, že vybere, a samozřejmě počítá i s tím, že nebude dávat takové výdaje na kompenzace. To si myslím, že jsou jeho úvahy, ale i když započtu všechny tyto úvahy, tak to vidím jako nereálné a myslím si, že on jenom teď přemýšlí o nějakém příběhu, na kterém postaví to, že ten schodek nedodrží.